Letní přípravy mužů na hokejovou sezónu jsou u konce. Pojďme se podívat, jak probíhala přípravná utkání nebo co plánují trenéři na novou sezónu. V prvním přípravném utkání, které kopřivničtí hokejisté sehráli proti Novému Jičínu, padla pouze jedna branka. V druhém si Skravař přivezli pro hru 4-2. Třetí zápas sehráli opět proti Jičínu a po samostatných nájezdech prohráli. Těžkého soupeře si vybrali na čtvrté a páté utkání, kdy v obou případech prohráli vysoko proti Havířovu. Letošní přípravné zápasy byly vybrány tak, že soupeř se nabídl sám. Jak jistě jste mohli spozorovat v poslední době, tyto zápasy nebyly velmi jednoduché, protože se tam třeba utkali zápasy s Havířovem, který má ambice na postup do vyšší soutěže. Bohužel zápasy nedopadly dle našeho očekávání, jak sami jistě dobře víte, ale můžu jenom s povděkem kvitovat, že nasazení bylo dobré, akorát herní koncepce trošku zklamala. Poslední přípravné utkání přineslo konečně vítězství a celkem 10 branek. Před ostrým začátkem druholigové sezóny dorazila do Kopřivnice Opava. Utkání přineslo bleskovou branku z hole Dominika Suchého, který po 34 vteřinách překonal brankáře Novaka. Poté se Ondřej Sluštík dostal po nahrávce Jiřího Pargáče na pravý kruh a svižnou ranou nad pravý beton zvyšoval na 2-0. Opava poté snížila a ve druhé třetině dokonce vyrovnala. Brankově bohatá byla závěrečná perioda, ve které padlo nakonec 5 branek. Konečné skóre se tak zastavilo na výsledku 6-4. Nyní se tak můžeme těšit na zápasy na ostro. Chtěli bychom zapracovat co nejvíce místní odchovance, na kterých v budoucnu bude určitě hokejový klub Kopřivnice stavět. Absolvovali s náma letní přípravu, která si myslím z mého pohledu byla dost náročná, protože pan Doboš má určité specifické požadavky. Tato sezona bude velmi náročná, jelikož, jak ukázali přípravné zápasy, nebude to jednoduché a bude to stát hodně sil.